Čau, vítám vás u nové série z Minecraftu na tomto kanále. Už jste nikdo určitě nečekal, že tady budu natáčet, ale ano, vrátil jsem se na tento kanál, protože jsem chtěl vyzkoušet tady skvělou aktivitu lidí, která tu určitě není. A je to prostě prach obyčejný Minecraft. Řekl jsem si, že to může být pro vás jakoby zábava, teda jako pro některý, jo. Pro mě to moc zábava není. Cože? Jsem to řekl. To je jedno. A pojmenujeme si nějak svět, bude to LOL LP Mr. Orange. Tak, to je bylo. Tam je survival, tady se nastojí nějaký seed, bude to speciální seed, který nikdo nemá. Bude se jmenovat papír. A bude defaultní. Já jsem teda, abych přiznal pravdu, to nic. A bonus čestky, ano. Abych se přiznal, tak Minecraft jsem nehrál nějakou tu dobu. Hlavně teďka je nějaká ta nová verze, jsem koukal 1.7.9. Nějaký nový skin, jako teďka chvilku počkáme, jestli tam načte mapa. A to jsou za kytiny, vůbec neznám. Vůbec neznám tyhle kytky. Ale to nevadí, takže na začátek, co to je za dřevo? Acacia food. Co to je? Vidíte, že mám tento štrpek, myslím, že to je Fateful, jo, Fateful to je. Ale nejsem si jistý, já myslím, že jo. Tak jo, a kam teď půjdem? Teďka bych si na začátek tady udělal něco z novýho tohodle, co to je, typa takhle, jo. Ale jsi to udělat, jo, dá? Tak to nice. O, máme pěkný achievement. Já teďka teda udělám meč pro začátek, protože krumpáč už máme, takže meč. A uděláme ještě jeden, protože se určitě bude hodit, protože dřevěný jako moc dlouho nevydrží. A teďka zabijeme ovci, aby se měli hned na to, aby se měli hned na postel, takže jedna ovce, druhá ovce, myslím, že toto. Tak nějak to, jaj. A další. Takže jo, jsem tady zpátky. A teď půjdeme kam? Tamhle, co je tamhle? Nějaká divná ta. Tak se budeme dělat. To jsou divný stromy, protože já fakt jsem to dlouho nehrál, takže vůbec nevím. Nic jsem se ani nezjišťoval, že to bylo takový poznávání nového Minecraftu, ale klasika se nezměnila, prasata jsou tu svoji furt, tu jsou furt. Ovce taky, někde slyším krávu, a myslím, že je tady někde. No, nevím, nechci hledat moc. Zbytečně. Krásná krajina. Vypadá tak krajina kolem Sázavy. Ne, tak to jo. Vypadá zajímavé tady to. Takže jsem měl jako pro začátek nějaký ten, ale nejdřív půjdeme asi těžit, bych řekl. Tady je pěkná jeskyně. A tady je pěkný skeleton. A... A, to je úplný fight. A mě tě netrefí. Dobrý, a zombie, to asi nebojím. To je asi znovu a padlo mi železo. A teď použiju ty torče, co mám. A teď to končí. Tady máme uhlí. Takže naše první uhlí, musíme to oslavit. Nedostali jsme achievement, což je dost divný, protože jako... achievement je špatný. To je známka něčeho hrozného. Ne, to ne, tady mám sračky, takže jo. Takže nic špatného to nenaznačuje. Jenomže to nám nenačetl achievement. Nějak dost uhlí je tady, takže... Už no, tak jsem to zakřik, no. Nic tady není už. Menší lak, nebo je dost divný. Jajaj. Něco dost uhlí, jo. No a že jsem se vrátil, jsem na ten kanál.
jsem říkal, že si prostě to vyzkouším, jakoby jaký ohlas tady na tom kanále bude, přeci jenom jsem dlouho nic nenatočil, maximálně nějaký, maximálně nějaký takovýto intro, nebo nějakou upoutávku na něco, nebo prostě nic, co by někoho bavilo, prostě jenom takový jako informační, nebo abych vás něco pozval, nebo byly dva live streamy nebo tři, ale jako jinak se nějak nic moc nedělo, takže co bych chtěl změnit, chtěl bych určitě si tady najít jabka a zjistit, co je to tyhle ty kytky. To je růže, jako keř růže, nebo tak. No a chtěl bych tady změnit, chtěl bych tady něco na to, na nějaký ty let's play natočit, tady máme další prasata. Up. A musím tam vykopat nějaký to, nějaký kámen se tam vykopat. A tady ten bajon se mi moc nelíbí, tady je to hrozně, jakoby, takový ve tmě, protože tady jsou ty stromy, který jako, a další prasata, tady to je úplně prasečí ráj. Ou. Další prase, tak mám šunky, 20, to je dost. A je tam i další, to je fakt prostě čiráj. Op. Neučíkejte prasata, pa, dokonce dvě šunky, tady mám další. Tak. Myslím, že to je prase, ale ono není. Takže tady bude nějaká kejvka, nebo někde někdo umírá. Tak ale kde? Jo, tady. A odkud vylezli, jo? Tady někde. Tak to je nice. Tamhle je co? Odkud vylezli? A nevím. To je docela zajímavý hory, jako jo, docela pěkný, jo, ale třeba dáme to lítající je zajímavý. Tady je taky zajímavý tohle. Teď mám byla hustý čekat. Mít takhle dům na nějaký plošině. A mám si teda sapling, co to tak to jmenuje. Jak si napište do komentářů, pokud se se mnou koukáte, jako byste chtěli další hru třeba, jako bych, abych natočil, nebo tak. Protože, ou, tak tohle se bude hodně měnit. Tady ta díra v zemi, abych to měla zase nespat. Jako bych se chtěl, abych natočil zase nějakou, jako nějaké video prostě. Protože, já fakt nevím. A rozhodně, teďka se hodně zaměřuju na ten kanál, který máme ten druhý společně ještě. S Drakem a Envym, takže tam je to teďka pro mě důležitý. Tam takhle, tady prase na mě něco zkouší. A takže tam natáčím hodně, no, takže když tak. A tam vidím nějaký železo, takže tu bychom se mohli podívat. Ten let's play nevidím moc dlouho, je prostě pár minutek, jako, tady použiju dřevo, to je jedno. Pár minutek prostě. Co ti schodím, vole? Zabilo jí kuře, protože kuře má velkou moc. Tak jo. Čak si, já musím se teďka propadnout, to by bylo fakt skvělý. Ani nevím, na co to hrajeme, podíváme se, hrajeme to na normál. Takže normálka. Ale máme nějakou lávu a tady máme další železo, takže jsme se rovnou seskočili. Až jsem před ten zombie, jak ho hodíme do lávy, už víme, co s ním uděláme, takže jako. Nic se. Staré dobré časy s Minecraftem, které jsem prožil fakt dlouho. Teď mi spadlo jedno železo do lávy, což není moc dobrý, ale tak. Tak pojď zombie. Každý to vykopáme, tak jo, a pojď tady, pojď. Takže rychlej, teda rychlej, jsi nějaký chytrý.
Ne, ou, tak to bude tak tak, ale to nevadí. Když jsme přišli o jedno to. Ne, ou. Ne. Ne, ne, ne. Ježíš. Ježíš, ježíš. Tak teď to bylo of ne. Tornado. Já jsem zpět, došel jsem ke svým věcem, něco mi schořilo v lávě, třeba například kamenný krumpáč, který se zrovna moc nehodí na to, aby mi chcípnul, ale to nevadí, takže já vím, já to asi ukončím, protože ten díl byl už dost fail na to, aby pokračoval dál, takže já s vám loučím, tady ještě si teda vykopu to, nějaký kobl, abych se tady ohraničil trošku, aby se nemohli chodit žádný nestvůry, nebo aspoň jako takhle, abych tady tak provizorně tady měl zabezpečený. Ta jedna torč mi spadla za to, což není moc příjemný a jde další creeper. Ale teď už by si sem to neměl dostat, teda pokud to nějak neobejde. Takže já tady se nějak dostatečně, tady si ani nemůžu dostat přes tohle, takže tady jsem docela zabezpečen, takže děkuji za sledování tohoto videa. Příště tady zabydlíme nějak, no ne zabydlíme prostě, jaj chudák je to pín. Příště tady prostě nějak vykopeme další věci, nějaký suroviny, prostě máme to tady a zase najdeme nějaký ten domek. Takže děkuji za sledování a zatím čau.